Čaute, čaute, já vás vítám u dalšího videa z hry Minecraft a jsme na serveru Survival Games a zahráme si Bed Wars. Máme mapu Houses, takže můžeme jít na to. Jdeme si tady pro bronz. Dobré, a jdeme hned pro Iron. Děkuji moc, je to tady to je jakoby speciál za 100 odběratelů. Moc vám děkuju a chtěl bych, abyste mě podpořili. Mám svůj server. Na jakém už je Build Battle a Skywars. Takže nezapomeňte přijít, v popisku máte IP. Takže nezapomeňte přijít. Jdem do středu. Možná to bude fail. No počkat, aby tak lens. Zpět to nevíde. Pojďme rychle. Pro goldy, yes, 3 goldy. 6. Tak a teď on únik a to je takhle. Počkej, co my jsme za tým? Žlutí, takže my musíme sem. Tak, 3 hápka. Ne! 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 Ach jo! To je chůj. Jdeme na ně. No ty vole, ty chuje modří. Ty vole, ty kokos. Už jsem se lek, že tam nic není. Tady dopádně koupíme si bloky a je, teďka jsem měl nějaký malinký drop. Tak a napište mi, jestli byste chtěli livestream, jestli byste chtěli, protože by to možná mohlo by být i celkem dobrý. Napište mi to dolů do komentářů, jestli byste chtěli live. No, takže tak, to bude úplně super, ale zase... aby se mi to nesekalo. No, se nebude sekat. Je, já jsem chtěl... No nic, tak si koupíme tady to, no. Doufám, že tam není moc slyšet myš, jak klikám, protože by to nebylo moc... příjemný pro to video. Tak. Tak a můžeme jít na to. Musíme to vyhrát a ovládnout střed, o tom nic jiným není. Jdeme tam. Tak, musíme je vykillit. Ty chuji, pojď sem. Tady jsou modří. Jdeme za ním. Pokud tu je někdo nahoře. Musíme si nechat na luk rychle šetřit. Takhle se to zaděláme. Hlavně před těma blůčkama. Tak. Ty krása, on se sem staví. Rychle utečem, protože dole se někdo stavěl. Ty kokos, přežil to? Jo.
krása, to je fail. Tady to je strašný fail na videu, ne. Ach jo. Takový fail bysme neměli dělat. To je škoda strašná. On má lůk, no. No nic, pojďme to tam zase ovládnout. Doufám, že ty týpci to tady bránějí, protože by to bylo celkem nepříjemný. Ne, já jsem šel tam, to je jedno. Doufám, že fakt tam není moc slyšet, jak klikám, protože... Je. Yeah. Tak. Jo, takže. Jdeme do středu. Ty vole! Ach jo, tak tady to se nedá. Ty jo, tady to je fail Bed Wars. Wow, moc se netrefil. Vezmu iron. Oh my god, oh shit! Tak. Schováme se tu. Ty krásy, já se bojím. Pojď tady tak podskakuju. Tam je modrej. Prdkínka, já se ale od... Ty vole, kde jsem? Ne, nechod sem. Prosím. Ne, prosím, prosím, prosím. No, nevadí. Teď to bez to... Já už vím, jak to pojmenuju. Fail, a už jsme to jenom dva, ten jeden AFK. Takže jdeme sázet na lucky bloky. Nic jiného nám nezbývá. Lucky bloky prostě musíme získat. Musíme získat lucky bloky a... No, takže tak. Koupíme si sword a chestplate a da. Tak a koupíme si lucky bloky 3. 1. Jo, to jde, healing strange. Yes. Strangeka nice. Tak to se hodí, to je mega libový. Ale ještě by to chtělo jídlo. Je, máme trošku víc, nevadí. Teď tomu týpko vyhodíme, i když afkuje. A půjdeme si pro iron. Je dost nepříjemný. Ježiši, je, pardon, za to se omlouvám.
Je dost nepříjemný, že tu vlastně jako by já jenom jsem. Protože ten týpek afkuje. A musíme sázet na to, že nám padne luk. Tak jdeme si koupit 3 lucky bloky, doufám, že mě nesestřelej. Chtělo by to, aby začal hrát. Protože bez něho, no, budeme poslabený a... Tak, co nám padne teďkon? Healing. Chestplate, tak je lepší. Obě dvě jsou jedničky. Aha. Ale samozřejmě healing se hodí. Jo, mohli bychom si nakoupit ovečky. A pošleme jim tam ovečky. 3 ovečky, to je dobrý. Tak. Já nemám krumpáč. To škoda. Co to? Jako fakt. Už jsem je slyšel jednu bouchnout. To je celkem... Ne, onde jsem. Nejde sem. Rychle pro lucky bloky. Máme strenčku, což bychom mohli využít. Ale všichni žijem, to je... Na to, že už hrajem celkem dlouho, tak všichni žijem. Hrajem asi okolo 12 minut. Yes, Luky, bou 2, jo, hej, tak tady to je super, jen si trošku porovnám inventář, tak a teďkon číp jenom šíp, prosím šíp, já chci šíp, a chtěl by to ten šíp, no. Se bojím, že vždycky, že tu někdo jde. Co nepotřebuju? O, krumpáč se samozřejmě hodí. O, já to možná posunu takhle. Prosím, ať padne lucky block. Teda, já se vůl. Legendary Sword. Yes! Jo! Tak, a teďkon číp. Prosím šíp, já bych strašně chtěl šíp. Protože šíp je, aby se mohli střílet. Další healing. Tak teďkon, prosím. Natáčíme 14 minut, možná dáme jenom jednu Bedwars, uvidíme. Podle toho, jak budeme mít čas. Teda podle toho, jak dlouho budeme natáčet, protože... tak. Matildy a Lucky Block. Ty krása. Číp. Explosive bow! No jo, jenomže my nemáme šíp, že? To je takový škody. Legendary sword a explosive bow, ty kráso. Nakonec to není zase tak takový fail. Na začátku to byl příšerný fail a už jsme to sami. To vůbec není dobrý, tohle to není vůbec dobrá zpráva. Rychle.
protože se bojím, že každou chvíli na mě někdo půjde. Krumpáč. Bezva. Samozřejmě máme Strangeku a Legendary Sword. Zatím to vypadá, že se na mě asi nikdo nehodlá. Nebo aspoň doufám, že se nám někdo nehodlá, protože by to bylo úplně nepříjemné, ale... Jinak se omlouvám, že asi 4 dny nevyšlo video. Za to se taky moc omlouvám. Takže tak. Tak prosím šíp. A ne. A oni nás ještě nezničili, co? Hej, ty kráso. Na to, že jsem sám. Tak nás ještě ani nezničili. Tak, rychle. A koupíme si ještě jeden lucky block. A doufám, že nám už padne ten šíp. Protože explosive bow je něco úžasného. Tak tady si dám tadyto. Pět. Tak zkusíme. To nám ten čip asi už má taky někdo explosive bow, jsem slyšel. Ale Legendary Sword mám jen já, což je celkem dobrý. A taky nevýhoda, že jsem sám, no. Glowstone je bezva. To je úplně mega libový glowstone. Tak to tady zastavíme aspoň takhle. Doufám, že k nám nikdo nejde. Tady slyším explosive bow. Zatím ke mně nikdo nešel, což je mega dobrý celkem. Ale musí nám padnout ten šíp, nebo aspoň dobrý krumpáč, chtěl by to taky dobrý krumpáč. Tak, lucky block. Tak pojďte. Co to bylo? Hej, jako fakt? No tak to nemá cenu, že? Tyjo. Jak to, že mě dali tak rychle? Tak se tady schováme. Schválně, jestli nás někdo najde. Ty kokos, ty mají zabezpečenou postel. Ty krásu, hej. To si děláš srandu, dobře mi. Aspoň ničím je postel. Prosím.
Teďkon se strašně soustředím, proto nemluvím. Já nevím, kde zrovna ta postel je. Dějte je pípku. Prosím, já ji chci zničit. Prosím, prosím. Už nahráváme 20 minut, tady to bude poslední. Pokud zničíme, protože ji asi zničíme, to už bude mega super. No, nevadí. Byla to povedená hra a já si myslím, že by to z tohoto dílu mohlo být opravdu všechno. Pokud se ti video líbilo, dej like, odběr a nezapomeň sdílet. Já se s vámi loučím a čau.